I got supplies. Někdo šestku skop, chcete? Jo, já mám snip. I got supplies. To je tady další, jo, Pepo. Pravý kvůli. I got supplies. Yeah. Oh, she's cool. Na tý druhý lodi jste byli, nebo ne? Já ne. Tam byla ta trojka, nebo co to je? Nic moc extra nečekl. Ale kdyby se měl někdo skupu navíc, tak bych byl rád. Co to je to navíc? Skopu. Kolik kartku bys chtěl? To je celkově, ne? Jako nabídneš, takovou si vezmu, víš co, nejsem vybíravý. Takže by se brali třeba holografika. Klidně. No dobře, nemám nic na tý zbraně. Když takhle to střílí nejpřesněji. Podle mě to je. Ta zbraní, když na ní není ani vůbec žádný skok. Na dvojku jsem našel. Trojku. Tak jestli mýme to bude, já si pak o to vyzvednu. Teda jestli ti to nehodí. Ne, jsem ji zapal, to by právě. Pažbu se vezmu. Já byl už dobrý, já už mám čtyřku.
teďka ještě 4 kg aspoň. Pěk, jestli budeš potom chtít 4 skopu, tak ti můžu dát. No, nebo Patrik, to je celkově, já nemám teď 6. Já dávám 4 dvojku. To bylo u tebe? Já tady nahoře jeli, pípci. Nebo pípek možná, nevím. Jdem kouknout. Já nevím, jestli jel nahoru. Jako na, tam k tomu. Mark the location. Ne. Tak je tady dole. Jsou dva. Jo, všiml jsem si. Jak vy mě vy zmrdí, vole, taká vás, vole. Jdu hnedka, vole. Co vlastně druhého, Marto? A našel jsem ještě jednoho tady. Jak roku, ne? Bylo díky. Já mu to, kdyby se ho teď neknoknul, jak jsem mrtvej. Nebo tak knokne mě. My jsem o něm vůbec nevěděl a já jsem střílil potom dalším tady. Nechte mi tam tu kárku, jo, prosím. No, koně si vem. Si tady vezmu. Tebo je tady 6 skupa, jestli chceší. Mám 6. Jo? Tak tady vyhazuju tlumič, to mám z toho. Na co tlumič? Na AR-ko. Na AR, tak to si beru, kámo. A tady ještě jeden pepis. Ejda. Tady v tý bedně. Na AR-ko. A ty tak máš nipu pepis, nebo ne? Cože? Máš nipu? Perko. Tak se podíváte o ten tlumič tady. Tak prvá nechci tyhle. Kdyby se někdo potom potřeboval jako chtít dát, tak jich mám 500. 500 jo. No jich mám asi, jako 250, ale. Já mám 500. Mám jakoby... Protože mám M16A4 na dálku a pak mám M416. Tak já jsem měl ještě před chvilkou objevaná, že jo? To je přezdívka pro tu trojnožku, tu snipku. No tak je bručka, jo? No. Já tomu říkám objevan. To je strašná zbraň, ty. Objevan ke nuby. To je dobrá zbraň, co? Jako? Mně se líbí jakože v reálu, že to je malá taktická snajperka, že jo, kterou schováš normálně. A hlavně je tam dobrý mod v reálu, že to máš i automat prostě, tady máš to jenom normální snipu. No tady to postrali, jo, tady prostě tady takové. I tady to je i ten, jak se to jmenuje, Berta nebo něco takovýho, Beretta. Baret, no. A taky by měl být automaticky, ale taky ho tady udělal jako to. Po jenom náboji. Znáči, kde jsou? Ty jsou hodně daleko, ty jsou trochu někde. A běžili do kopce.
Tak to máme před sebou, no, vidíš. No, to bys bylo, kdyby se knapnul na takovou dálku. A kde jsou? Na kopečku tamhle. Enemies ahead. Ale trošku blíž, ať na ně vidím. No, ale strach musíme do zóny. Takže, a oni taky. Se nepočíhám tam asi. Ale. Tak, střílej po tobě. Mhm, karkou. Pojď. No tak prosviš toho, kámo. Myslím, že nemám tu myš na karku. Takže to tam nějaký sežen. Nejlepší by bylo proti hlukovi. Kde motorka? No v tom baráku, v tamhle stem. Možná. Marked a location. No tak to se nahoře na kopečku. Byl druhý, já ho nevidím vůbec. Jsou tam dva, no. A poznáš to, prosím tě, Marte, kde jsou? Tvědou mě sundají kvůli tobě. Enemies ahead. A healuju se, nebo ne? Jednoho jsem knotnul a druhý toho tam zvedal, takže jo. Takhle bych to neříkal. Běží tady dole ze silnice jeden. Patriku, Pepi jeden. Já jsem ho viděl, vole. A vás byl zvenu hnedka. Ale bál se, že tam bude možná ještě jeden, ale to se já vypovídám. Oni odešli, nebo co? Já nevím. Já jsem byl na kolenu. Já mám najednou 4 kily. Umřili všichni už. Jo, no tak si mi připravili kily, no. Marked an enemy's death crate. Ne, není tam někdo funkční vesta ještě? V nějakém tom balíčku? Nevíš? Je to co? Aha. Uděláme tady baráčku.
A já by tě někdo jak naknul, ty vole. Druhá za ten granát? Já ne. Já taky ne. Jako tu máme. Čmírák zabil. Možná tady. Budu ležet 100%. Bude no. Ale nemá šanci, vole. Bych nebylo víc, ale. Ty nemáš šanci, ten teďka dal 2, 3 vlastně. Jako s tvojí pomocí popis, ale... Na jedno okno. I got supplies. No a seš kde až? No z jaký debil. No já se to rád vezmu, viď, ale... Vole, víš co, ty kundo jedná, tě tady taky hodíme jen granát, ty vole. Víš jsi taky vole na to. No to hází trojka. To hází trojka, jo. Já nevím, no. Možná. No, to nevím, ale jako tady přede mnou se bylo ten, že? Aby mě zase nekonokli, když tady bylo, taky běhám jak nějaký čurák, vole. To je taky pravda. No, vidíš to, Marťo. Oh, záda, záda. Je tady net, přijďte mi. Jde mnou. Jo. Ach jo. Sorry, Marťo. Já jsi chtěl nalákat buzerant z průměna, jo. No, já jsem tam vypnul 2. Zase jsem měl svůj přičetlit kvěli ty vady. Ale bylo popouzor. No, tady jsou. Ten jeden se na mě úplně podíval. Tak jsem mu zamířil do hlavy a... Jinačka. No, já nechci tu šestku se skopit, ty vole. To je prostě vizuálně, to úplně irituje, ty. Ach jo. Koukejte, vyhrá. Nebo si pěže vyhrám, vole. Pak dá se. 5. Ještě 2. A máte dobrý zóny. Musím chodit tam. Jo. Už bych jakože tak trošku věděl, kde je jeden. Jo, je tam Pepo, já ho vidím. No, u cesty. Běží do toho. Bum. Já už prdnul, ne? Má pánvičku. Tak a ještě jeden. A ten bude taky tam někde. Jo, běží tam u cesty, Pepo. Víc u kopečka. Nevidím nikoho u cesty. Víc u kopečka, je za tím kopečkem. Projdě. Proka si ho všimnu. Proka bude v konuku za chvilku. A nebo taky ne.